Ahoj motoristé, cyklisté a výletníci. Míša Kudela se hlásí s dalším výletem po Moravskoslezském kraji. Zvu vás na doslova pohádkovou cestu z malebného zámku v Raduni k překrásnému zámku v Hradci nad Moravicí až do Arboreta v Novém Dvoře. Ujedeme celkem 26 kilometrů. Nechcete-li jet autem, kolo bude ideální a trasa středně náročná. Náš výlet začneme v obci Raduni. Na hladině zdejšího rybníka se odráží pohádková silueta kouzelného venkovského zámku. Součástí raduňského zámeckého areálu je i oranžérie s okrasnou zahradou. Jen 5 kilometrů od Raduně stojí na vysokém ostrohu nad stejnojmenným městem vyhlášený zámek Hradec nad Moravicí. Patří mezi jedny z nejkrásnějších zámků ve střední Evropě a pobýval tady svého času i pan Ludwig van Beethoven. Projděte si také nádherný krajinářský park okolo. Je doslova oázou pro tělo i duši poutníka. Naše poslední zastávka v Arboretu Slezského zemského muzea v Novém Dvoře bude radostí všech milovníků květin a botaniků. Zdejší dendrologická expozice zahrnuje pozoruhodnou sbírku dřevin z 5 kontinentů. Z Arboreta si můžete odvést sazeničky na vlastní zahradu nebo jen v klidu popíjet kávu a odpočívat v zahradě plné vzácných cizokrajných rostlin. Takže přátelé, neseďte doma, cestujte a poznávejte Moravskoslezský kraj s chutí.